tomto videu vám řeknu moje první dojmy po návratu z Turecka zpátky do České republiky do Prahy. Přiletěli jsme včera večer, dnes je brzo ráno, lehce po 8. hodině a já už musím být ve městě vyřizovat nějaké věci. Vždycky ten největší šok pro nás, když se vracíme z Turecka, je letiště. Když odlítáme z Turecka, je tam prostě přeplněné letiště, chaos, všude plného lidí, ale tady přiletíme do Ruzině, pohodička, klídek, takový jakoby ticho, jako po vymření. To samé je tady pro mě teď i na ulicích. Další ta velká změna je, že je tu vlastně úplně jiný počasí. Teď jsme odlítali z Turecka, bylo horko, kolem 27 stupňů, tady asi něco lehce přes 20, už musím mít mikinu a hlavně i v noci je docela chladno. Takže se mi mnohem lépe spalo než v Turecku, kde jsem prostě nemohl spát, protože je horko. Další velká změna je, že vás v Česku auto pustí na přechodu a můžete v klidu projít. Taky se nemusíte bát, že vás na chodníku přejede skútr. Jako další taky citelnou změnu tady vidím, že lidi venčí psy, to se v Turecku moc nevidí. Hlavně tu neslyšíte troubit auta. Teď teda jsem byl na křižovatce a tam teda poprvé, co jsem tady, jsem slyšel troubit auto, ale to už bylo fakt v situaci, kdy to bylo potřeba. Taky všichni rozumí mě a já rozumím jim, takže si můžu mnohem líp vyjádřit a říct vlastně, co chci. Teď se mi taky stala v autobuse zajímavá věc. Jeli jsme na zastávku, která je normálně na znamení, jenomže lidi, kteří seděli na sedačce, přistoupili ke dveřím, byli jsme tam asi tři a nějak jsme jako zapomněli to tlačítko na znamení zmáčknout a hlavně myslím si, že jsme jeden na druhého spoléhali, že to ten další zmáčknul. Nikdo to nezmáčknul, my jsme tu zastávku přejeli a my jsme se tak na sebe akorát podívali, jakože proč nezastavil, pak jsme se podívali, že jsme to nikdo nezmáčknul, ale nikdo neřekl ani slovo. To bylo pro mě jako docela šokující, že myslím, že v Turecku by hned říkali, aby je, bo šoféré, prostě zastav a tohle, kde děláš, co děláš a tohle. Ale tady všichni jako sklopili uši a v klidu jsme dojeli do další zastávky, kde jsme potom tady vystoupili. Další věc, která mě vždycky tady překvapí při cestě z Turecka do Česka, je asi taková celková dynamika a energie. Prostě v Česku mi přijde, že všichni jsou bez energie, už permanentně naštvaný, nějak se mezi sebou nebaví a ani prostě není žádná komunikace. V Česku studený čumáci koukají na sebe. Jsem tady teď v Česku jenom chvilku a už se mi staly dvě takové nepříjemnosti, o které bych se vlastně s vámi rád podělil. První je, že jsme byli s Leonem na očkování. Doktorka je super, taková sympatická, ptá se co a jak a zajímá se, ale ta její sestřička, to je právě takový ten příklad toho studeného čumáku, taková ta paní, která je permanentně naštvaná. Jde i o ten jako tón, kterým mluví s člověkem a jak se celkově chová. My jsme za to očkování vlastně platili kartou a já jsem tam přiložil kartu a čekal jsem, že bude nějaká účtenka nebo že potvrdí se teda ten PIN a že se jako něco bude dít. A ona tak jako bych byl nějaký školáček, prostě říkala, no a na co tu tady čekáte? Tam už jako nic nebude. A já říkám, no tady nějakou tu účtenku, nebo no tam je vyjíždí tady, to nevíte, nebo tohle. A říkám, já nevím, jak vám tady funguje, prostě terminál na platební karty. Tak takováhle jako věc prostě hned za začátku čeká opět rozstřelí a uvědomí si, že je vlastně zpátku v Česku a že tady se také sobě ty lidi bohužel chovají, no. Druhá věc byla, že jsem dneska volal na magistrát ohledně nějakých věcí, které řeším pro naše turecké studenty a ta paní, který jsem volal, tam nebyla, tak to asi zvedl její kolega a ptal jsem se ho na nějaký ten dotaz a on jako říkal, že musím prostě se spojit s tou kolegyní a říkal mi, že tam teďko není a že je příští týden. A já říkám, no a tak co mám jako dělat, je někdo třeba, kdo by mi zastoupil, nebo mi tomu něco řekl. A on úplně na mě zvýšil hlas a úplně křičel, no zavolejte jí příští týden, teď já tady jako nic nevím a ne to. No a zase jsem se teď úplně hrozně hloupě, prostě jako proč na mě takhle křičí a prostě nic nejde a lidi jsou takový prostě k sobě neurvalí a podle mě to je i taková ta celková energie, která potom je prostě znát, že takový ten butterfly efekt, kdy jedna špatná věc potom zase evokuje nějakou další špatnou věc
a to si myslím, že je pak tady v Česku taková permanentně blbá nálada. Nechci říkat všude, nechci říkat, že každý je takovej, určitě to, o čem mluvím, jsou hodně stereotypy, ale všímáte si to, prostě zažijete to a víte o tom, že prostě Češi jsou strunní čumáci, no. Další věc je podle mě i služby, hlavně v gastronomii. My teďkon, jak jsme byli s Leonem v Istanbulu, tak jsme prostě měli, že jo, malé dítě v restauraci a ty číšníci se ho snažili zabavit, protože Leon je netrpělivý a třeba jednou chtěl, já chci hamburger, hamburger, hamburger. No a aby oni ho nějak jako zabavili a utišili, tak hned to připravili, mu třeba donesli hranolky dopředu a potom dodělali ten hamburger, nebo se s ním jako bavili, on si hrál s nějakým telefonem, třeba s tím, co má dětský telefon, a oni jako dělali srandičky, jo, komu voláš, objednáváš a tak dále. A prostě jsou to drobnosti, ale nechá to člověku velký dojem a tohle to si myslím, že Turci prostě perfektně umějí, jakoby ty služby, lidský přístup a celkově mají takovou lepší náladu, no. Možná to i tím počasím, tady člověk je naštvaný permanentně, že buď je velký horko nebo velká zima, prší, hlavně na podzim, je zamračeno. Tohle jsou takový ty moje dojmy z toho návratu zpátky do reality. Určitě se s tím tak setkáváte. Tak mě zajímalo, jak vy se cítíte, když se vrátíte z Turecka zpátky do Česka. Jaké jsou vaše první dojmy, pocity? Podělte se s nimi tady v komentářích a budeme určitě rádi, když třeba tady otevřete nějakou diskuzi, jaký je váš pohled na tady ty kulturní rozdíly a co vás vždycky nejvíc šokuje. Třeba jsem na něco zapomněl, ale teď to bude taky úplně první dojmy. Takže jo, díky moc, budu rád, když nás budete dál sledovat, případně když dáte like a budeme se těšit i na našich dalších sociálních sítích, na Instagramu a na Facebooku.